přáteličkové, já tady mám krásnou náramnou kočičku, princezničku, královničku, barunku Pampersidu srdíčkovou. Já jsem mi tady chtěla opravit ten pelíšek. Pojď, barinko, aby nám tady nespadla na zem, nespadla by ona, aby se dostala tady o schůdek na schůdek. Úžasná kočička, Míouše, kde za tetou. A o barunce je méně videek, přátelé, jo. Já jsem si všimla, že já ji mám v úplné blízkosti v podstatě, kočičku, ale méně videek je o holčičce náramné, která pochází od Brna. Dostala se k nám prostřednictvím útulku ze Zlína, to organizovala teta. Šlo to přes útuleček na Vysočině. A přišla barunka k nám, krásná princezna. Bylo to velký, holčička s přerušenou páteří. Prodělala operaci, amputaci ocásku, vlastně páteř měla operovanou a tak dále. A zkrátka dobře. Tak, no a barunka, vlastně zažili jsme společně, podívejte, to mám hodný chlapíky dva. Jo, Barča si mě nevšímá moc, ale mám tady Mia, mám tady Dronička, to jsou takový fajnový dědečkové, hodní kocourkové oba dva. Ale barunka je taky krásná, vrátila se nám tady na pelíšek, jo. A ona je úžasná, takže prodělala jednu operaci, potom prodělala druhou. Utvořil se jí velký absces v oblasti vlastně té rány a prodělala druhou operaci a ona působí pořád takovým tím holčičím dojmem. Ona je malinká, malulinkatá holčička, jo, jakoby vzrůstem. Nerada se nosí na ručkách, je ale úžasně mazlivá. A úžasně se nastavuje v rámci přebalování. To ona umí krásně se nastavit, i třeba skočit na kmen stromu a tam se nechá přebalit. A tady je krásaveček, nás tam vykukuje zvědavý Vasilek. No a barunka potom po čase prodělala vlastně kastraci. My jsme se o ní moc báli, jak ona působila křehonce. Tenkrát jsme vlastně, my jsme v té době, kdy přicházela barunka, už měli nějaké ty zkušenosti, ale ještě jsme neměli úplně tolik pempersáčku za sebou. A obávali jsme se velice, zkoušeli jsme zkrátka dobře, čekali jsme, jak to dopadne s tou páteří, protože ona ta situace je vždycky proměnlivá. A barunka je lepším typem pempersáčka, co by do čůrání, horším, co by do kakání, má vždycky také pevné hovínko a okolo toho takovou šťávičku, musí se jí udržovat zadeček. Já jsem v minulosti říkala, že na záněty moc netrpí, ale letos jsme, vlastně loni v roce 2021 jsme několik těch zánětů vlastně prodělali a ona měla v krvičkách zánět, jo, poznala jsem to tak, že blinkala, ona je taková citlivější na spolikané chloupky, ale to už bylo moc, to blinkání, když papala, takže opravdu se tam projevil zánět v krvičkách. Přátelé, jinak je to úžasná kočička, nádherná princeznička, ona vám o sobě chtěla dát vědět, jak se má. Ne, čau, a zase se vám brzy ozve.